Městská knihovna se v pátek 3. dubna v podvečer zaplnila více než 60 skřídků. Byli jimi kluci a holky ve skřídkovských kostýmech, účastníci letošní noci s Andersenem, která nesla název Putování se skřídkem Cvilinkem a jejímž tématem byly krnovské pověsti. Děti plnili nejrůznější úkoly, převedli skřídky z cvilinské rokle na kostelecký kopec, hledali poklad nebo vyráběli hračku hop skřídku do kloboučku a dočkali se také jednoho velkého překvapení. Tím byla noční návštěva radnice, kde je přivítala starostka města Renata Ramazanová v kostýmu kněžny společně s Hansem Christianem Andersenem. Probíhá současně tento večer ne na území České republiky, ale na území Polska, Slovenska, Německé republiky, Rakouska. A je těch míst letos přes 800, každý rok jich přibývá. Minulý rok to bylo asi necelých 670, letos je jich už přes 800. A každý rok se vlastně ten počet zvyšuje a celá tahle akce vlastně se stává tak jako známou a oblíbenou. Svoje slovo, které jim dál porušil, tak ti skřídci trošku zamhouřili oko s tím, že byl ochoten je přece jenom převést. Jednoduché, jak se to zdá. Teď už to může dělat. Ano, pokud máte dvojice, tak vlastně soupeři vždycky ti dva, té jedné dvojice. Toto je devátý ročník. V Krnově jsme ale kromě toho už dělali jednou navíc noc, která byla na podzim a to byla noc pověstí a proto jsme se rozhodli, že ji zopakujeme, ale tentokrát, že budou děti hledat v knihovně skřídka Cvilinka. Takže proto je letos v knihovně a s jedním překvapením, protože vlastně ve spolupráci s radnicí máme pro děti jedno z těch největších překvapení, které čeká, o kterém neví. A tady v knihovně plní spousty úkolů, které vedou právě k tomu poslednímu, kdy vyluští právě, co je čeká. Takže doufáme, že všichni to zvládnou, protože hledají poklady, musí si vyrobit hru, která se jmenuje Skřídku hop. Měli by najít trasu, jak se stěhovali skřídci ze Cvilína na Kostelecký vrch. Měli by umět orientovat se v bludišti, kde nezabloudili ti skřídci, kteří žijí pod zemí a plno dalších úkolů a her. Aby to bylo zábavné, ale aby zároveň znali pověsti našeho města, protože v každém tom příběhu se dovídají o některé z pověstí, které v Krnově máme a máme jich opravdu hodně. A bylo by škoda, aby je děti neznali, tak doufáme, že těch 61, kterých je tady dneska, že budou patřit k těm, kteří si je zapamatují a budou je potom šířit dál, protože Krnov má krásné pověsti. A aby podvědomí lidí patřilo k tomu městu a měli k němu vztah, tak by měli své pověsti znát. A k tomu chceme i přispět dnešním večerem. Jak se těšíš na dnešní večer? Na dnešní večer se těším hodně. A čteš si po večerech s maminkou a s tatínkem nějakou pohádku? Ano, čtu. Znáš nějakou krnovskou pověst? Ne, neznám, ale chtěla bych si něco dozvědět. Tak, jaké se ti líbí nejvíc strašidlo? Nejvíce se mi líbí za strašidlo kostra. Která pohádka je pro tebe ta nejkrásnější? Moje nejkrásnější pohádka je Zlatovláska, protože se mi tam líbí ta princezna. A nyní již slibované překvapení na krnovské radnici. Děti zde přivítala starostka města Renata Ramazanová v kostýmu kněžny společně s Hansem Christianem Andersenem. Milí poutníci, vítejte na mém panství. Jsem Eva Kristýna, princezna Winterberská a kněžna Krnovská. A miluji příběhy. Dnešní noc bude plná příběhů, dávných příběhů, které se odehrály v tomto městě a které si lidé vyprávěli a prý budou vyprávět celá staletí. Pozvala milého hosta. Přibyl k nám až z dalekého dánského království a jeho jméno je Hans Christian Andersen. Na děti tady čekalo několik zastavení se scénkami z krnovských pověstí, které si pro ně připravili herci Slezského divadla v Opavě, slavná árie Měsíčku na nebi hlubokém v podání operní pěvkyně Olgy Procházkové v kostýmu Rusalky i občerstvení v čarodejnické Sluji. Řece Opavě. To rozumíme, že jo? Řece Opavě. A tenhle vodník
měl dvě krásné dcery. No a jak už to tak bývá, tak dcerušky ze všeho nejraději chodily na tancovačku. No, tancoval s nima někdo? A pozdě bychla honit. A tím končí pověst o mladíkovi, který doprovázel hodnické cíště. To je ta švába, muchu švába, je tam muchu švába. Pojďte si vzít kouzelnou, děti. Od sklepení pověž děti provázely pracovníci městského úřadu převlečení za bílou paní, vodníky a vodnice, čarodejnice, vojáky, kostlivce i skřítka. V závěru prohlídky pak děti museli svést boj s loupežníky o radniční věž, kam je po udatném vítězství doprovodil skřítek tajemníček. Na věži si vyslechli znělku Na dobrou noc, kterou jim na lesní roh zahrál tajemný mnich, a poté, co jim anděl otevřel nebeské brány, se mohli pokochat pohledem na noční Krnov. Po návratu do knihovny si ještě děti, kterým se nechtělo ještě spát, vyráběli velikonoční zápich do obilí, užili si čtení příběhu o skřících nebo tancování. Po půlnoci však už knihovnou znělo jen pravidelné odechování unavených skřítků, kteří se zamuchlali do spacáků a nechali si zdát mezi regály s knížkami krásné sny. Pro dětskou televizi Bez hranic, Kristýna Střížová.